Už jsem úplně utahaný z té práce. Už domů. Jdu si lehnout. A ráno si nechám vyvěštit ty karty. Už je ráno. To je super. A vemu si 15 goldů. Jo, a budu si nechat vyvěštit ty karty. Stojí to přesně 15. Zamknul jsem, aby to tady nějaký kamil nevykrat. A už jsem tam. Jolanda, cikánské karty, věštění za 15 goldů. Vidíte u Jolandy. Hovna si tu utratují zákazníci. Hlava nespokojeného zákazníka. To je dobrý. Je to někdo? Dobrý den, Dobrý den, já bych si chtěl nechat vyvěštit karty. Tady máte 15 goldů. Dobrý, děkuji. Dobré, takže nevím, či pravidla této veštěny poznáte, ale já ji vám ještě tak objasním, dobré? Vidíte tu žlutou čiaru? Ano. No, takže pre tuto žlutou čiaru se nesměte jako senka před pult můj dostat, protože mohlo by se stát, že by vás, no, prostě nebudem to hovoriť. Dobré, chceli byste vyveštiť budúcnosť, alebo čo sa vám najbližšie stane? Co se mi nejbližší stane? Dobré. Tak. Vidím tam dieťa. Cože? Vidím tam dieťa s nějakou ženou. No, vyzerá to tak, že si asi založíte rodinu a budete mať dieťa. Samozřejmě to bude až o asi takých, no, tak dajme tomu, že asi o rok se to stane. Budete mať potomok. Budete mať super. Další smrt do rodiny. No, ježiš, nic, dobrý, běžte dál. Dobre, ďakujem. A ďalej tu vidím tu také... Vidím tam nějakou preliesku. Vidím nějaký kočík. Počkej, já si to ještě raz zkusím. Já tam vidím fakt nějaký kočík, takže možno budete mít 2 děti. To je v prdele, už abych si to šel oběsit na půdu. Ještě běžtěte, honem, dalej. Dobrý, počkej, já si to zničím. Dobrý. Pardon. V poriadku. Sakra. Ta karta tam nechce nějak naskočit. Tuto vidím tu nějakou krv, takže někdo vám asi zomrie z rodiny. Je mi to moc ľúto, ale možno sa to stane až za také, počkej, koľko hodín? Sú 3. Počkej, to už sú 3, veď pred chvíľkou boli 6. No, to utíká. Nevadí. Asi za hodinu vám zomrie starý otec. Ne, to se nesmí stát. Tomu musím jít zabránit. Tak děkuju a nashledanou. Počkej, já jsem ještě nepeštila, sednite si. Vidíte tam tu hlavu? Ano. Chcete tak skončit? Ne. No, dobré. Tak, pokračujeme ďalej. Nějak tu trocha zamiešam karty. Tak. Tu máme lásku, tu máme peniaze, tu máme auto a tam máme banku. Peníze. Ne, nic jsem neříkal. Takže tyto 3 karty, karty můžeme zobrať a zůstala vám láska. Do prdele. Jo, to ještě raz hodí. Vyberem si z té jednu kartu. Počkejte, víte? Zavřela jsem si oči. Ano, vidím. Gratulujem, budete mít 50 dětí. Děláte si prdel. Mama ustřelit uši. Máte hezký jazyk. Jo, děkuji. Na lízání. A čeho? Co lížete? Stěnu, ne? No, už je trocha popraskaná, takže toto budeme muset trocha vymalovat. Kamil!
Kamil zase niečo robí. Dobre, ďakujem, že ste ako ma navštívili a už jako padejte. No. Pardon, už jdu. Padejte, opět nic na velkou, padej! Pardon, už jdu. Ježiš, ta Jolanda je... Mrde. Ta Jolanda je ale píča. Dopadá! Nechte to! Jolando, nech to, Jolando! Jolando! Ne, Jolando! Ty smrde bílej. Jolando, nech to! Jolando! Jo, Kamil, jo. Mně se vaše věštění nelíbilo, chci vrátit peníze. Jo, tak ty chceš peníze, jo? Ty máš hovno. S Bohem. Dobrý den, Dick. Chtěl bych... No, dobré? Takže budete sedět iba v té stoličke, doufám, že to nebudete pohybovat jako nějaké letadlo, alebo nějaký vláčik, abyste tu nebehali. Ďalšia vec, nechejte sa mojich tuto záclon. Ano. Vidíte. Dobre, posledná vec. Chcete vyveštiť budúcnosť, alebo čo sa vám najbližšie prihodí? Budoucnost. A prostě obojí. To bude zložité, ale já mám velký prsa, já to dokážu. Strihni to tady.